rekordním číslem 29 přicházejí Dance Station Ray. Mám tady napsáno, nebo jejich tanec se jmenuje Poprvé na place, Gabina. Gabino, opravdu jsou poprvé na place. Po třetí, přátelé, po třetí! Po třetí jsou na place, poslední taneční parket a už mistrovství Čech. To jsou Dance Station Way. Dámy a pánové, poprvé na place, respektive po třetí, Dance Station Way.